Čau, tady Jerzy, vítám vás u dalšího videa. V tomhle videu, jak jsem vám několikrát sliboval, tak si ukážeme, jak se blenduje tabák, nebo jak to dělám já. Já jsem si trochu vylepšil ten systém, který mi doporučil Milan Djurina. Poslal mi vlastně plastovou trubku 40. Já jsem si místo toho sehnal takovouhle nerezovou trubku. Na jedné straně jsem ji vlastně zacelil korkovým špuntem. Vyskládaný to mám tady těma špalíkama, co jsem od něj dostal. A na každé straně tak mám vlastně ještě obalený špalík pečícím papíru, protože jakmile dojde k zalisování toho tabáku, tak začne uvolňovat veškerý ty oleje, který obsahuje, takže jsem to považoval za vhodný. Dál tady mám klasickou svěrku, ještě jeden korek na podložení, kdyby bylo potřeba vzhledem k tomu malému množství. Tady jednu nádobku z potravinářského plastu a tady mám lahvičku s prvotřídní skotskou whisky, kterou to ochutím. Tak a míchat budeme dneska takovou základní jednoduchou směs. Základ bude Virginie číslo 2. Mělo by se jednat o sladkou Virginie s vysokým obsahem přírodního cukru. To bude základ 50% a 50% Latakie. Kyperský samozřejmě. Takže základ si vysypeme do misky. Jak vidíte, je to takováhle krásná Virginie. Vůně je naprosto skvostná. Připomíná mi to skoro vůni marmelády, když se vždycky dělali doma marmelády, tak když se vařilo to sladký ovoce, tak přesně takhle to voní. Neříkám, že zůstanu u tady těch kompozic, třeba to namíchám příště i s klasickou Virginií. Uvidíme, nebudeme předbíhat. Tak a Latakie, už jsem se díval, je nádherná, takže 50% kyperský Latakie, která je nařezaná vlastně téměř v totožném ribonu. Možná je o něco silnější než u té Virginie. No a teď vlastně jediný, co já udělám, takže vyberu případný klacík a pořádně tu směs vlastně promíchám. Tak jak jste si všimli, tak se jedná o 10-gramový balení těch tabáků, ale domluvil jsem se s panem Hubačem z e-trafiky, který byl mimochodem velice vstřícný, že v případě zájmu, že bude možný potom zasílat i 50-gramový balení tady těch čistých tabáků, což by bylo určitě skvělý, odrazil by se to, myslím, i na ceně, předpokládám. Takže jediné, co je potřeba pro to udělat, tak nejdřív doprodat ty 10-gramové zásoby. Takže kupujte, lidi.
zkuste si taky míchat vlastní směsi. Tak. Nesnažím se tady o nějaký tradiční styl. Dneska to bude takový možná malinko hybrid. Některé značky už se o to trošku pokoušej. Třeba McLelland a další. Takže vlastně máme tady Latakiovej tabák, který bude mírně zpestřený pár kapkama kvalitní skotský whisky nebo alkoholu dle vaší chuti. Nádherná jemná whisky, krásně voní. To množství odhaduju tak nějak podle svýho. Zároveň nám to ten tabák ještě mírně zvlhčí. Což se nám v tom lisu bude v konečném důsledku hodit. Tak, nechceme to mít úplně mokrý, jenom to chceme trošičku ovonět tou whisky. Takže teď to důkladně promíchám. Jenom si přivoním. Teď je cítit jemný aroma whisky, který je ve spojení s tou Latakií opravdu dost příjemný. Takže já si myslím, že to nebude mít žádný škodlivý efekt na tu směs. Když přidáte ten alkohol, tak vlastně to teď nechám pár minut odpočívat. Takže se částečně ještě ta vlhkost trošku odpaří. Důležitý je skutečně, aby teda ta směs byla dobře a rovnoměrně promíchaná. Tak, jediný, co potom ještě udělám, takže to vlastně nacpu do toho lisu. A utáhnu to trošku, další den to utáhnu ještě trošku víc a potom to pár týdnů nechám. Tak, tady už vidíte finální produkt. Každý den se na to podívám, potažmo ještě dotáhnu vždycky o nějakou tu otáčku, tu svěrku, aby to bylo co nejvíc lisovaný, aby ten tlak tam pracoval, propojily se ty oleje a ty látky v tom tabáku. A došlo tak k jejich, jak se říká v angličtině, marriage. To znamená spojení do svazku manželského. Takže, až to bude hotový, natočím zbytek videa. Točím to trochu s předstihem, abyste nemuseli moc dlouho čekat, protože nějakou dobu to vyžaduje. Takže jo, uvidíme, jak to dopadne. Já doufám, že dobře. Takže nebojte se toho, zkoušejte a mějte se. Jersey out.